Tam se hra stínu jenom na koruně. Kdybych to měl dělat v pískovci, to bych asi fakt nevěděl. Ta alborget, běží šlapy, akorát písmenka vyhrá na sobě. To je přece přirozené. Fuchs jakoby z Fuchsu vypadl, s tím bych si poradil. Lisáč, tam bych přemýšlel o materiálu, jestli by nebylo lepší to udělat u nějakých sklářů na severovýchodě. Timmermans, to je práce pro planetníka, se spoustou drahých kamenů a ornamentů. Dan Trantina je aglomerát, minerál, písmenka rovněž na sobě. Bednářova kniha osudu je pro kámen jako stvořena, i když filigránské lodičky by vyžadovaly velmi jemná hlávka, ale asi bych to též zvládl. Ale když se to vezme kolem a kolem, a když se podíváme z tou fortu, tak se vlastně zase tak moc nezměnilo. A tak vás prosím, dejte jim šanci. Dejte jim nějakého šporka, jakého se měl já. Thank you.
Měsíci usamělý místo, než s tebou.